Prosím o pomoc. Hledám kluka, který jel dne 1. srpna 2014 v pátek autobusem 69 pornoparty bus ze zastávky Gay Bar Termix do lesbického baru Chlupatá škeble. Kdo by ho viděl, tak aby mi pomohl. Jak bych ho popsal? Zezadu měl postavu do červená. Měl asi hnědý oči a furt na mě koukal a já jsem koukal na něj a kdo by mi pomohl, tak že ho hledám a že spolu budeme mít svatbu, protože jsem se zamiloval. Tak kdo z vás by ho potkal a nebo věděl, že ho potká, tak by mi mohl napsat na server 4boys. To je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Měl asi 1,50 m, myslím, že mu bylo tak 15. Tak mi napište.